Točit celý zápas? No. Slyšíte o tom? Dobré. Jo, Paťas, dobře natrénované. Mužstvo maturantů se rozbrusluje. No. Paťas, ještě musíš tu pusu poslat někde do hlediště. Jasné. Dá. Tu se dostává Koda. Vrací se k modré. Koda přidává Ryšavého. Ryšavý do kytiny. Nahrávka. Ale nevím, kdo to tam je. To je Dušan. Jo, Dušík, vedle něho Marťas. A Ryšavka vyhodil půl štětiny. Souboj. Gola na Ryšavého. A Ryšavý to posral. Myslíš, že tak můžeme mluvit i tam? To jo. Já doufám. Úplně jako, nemůžeš úplně říct, ne, ale... Piči, ale... Podobně, ale že to posral, to je v pohodě. Když ti to vyjede dvakrát za zápas. Rozehrávka na Martikana. Jarda u puku. Martikan se snaží rozehrát. Urbančík mu brání ve hře a získává puk. A Urban zadal puk. Nahrávka. Ryčí na modré, přebírá puk. Nahrává na Molina. Molin hledá. Hledá. Ne. Kurva. Nemá komu nahrát. A puk vyjíždí útočné třetiny. Offside ne, vole. Tak vlastně jako hrajou na půlku, že jo, to se nedá hrát na offside. Já už jsem právě jak začali, jak jsem si říkal, je offside, něco tak jo. Golman zatím spí, ani jedna střela dneska. Jo, ten si tam může rovnou lehnout. Koda tancuje o mantinelu. Na Molina. Molin hledá. A je tam! Ryšavka střílí první branku. Takže 1-0 pro modré. Martikan rozehrává. Martikan na Dana. Dana na Boba, Bobo ví. Bobo ztrácí puk. Upukuje opět Ryšavý na Molina. Molin se obrací o mantinelu. Hledá, komu by přihrál. Najíždí. Koda u puku. A je zablokován. A Molin, no dal to? Ne. Golman má svůj puk v ruce. Lapač. To bude těžké. Jo. Martikan útočné třetině, jako přihrát. A to byla krásná zarovka. Bohužel chytil Ryšavka na Molina. A Molin střílí od modré. Nesedlo to, komu to kurva. Já nepoznám takhle z dálky. To byl bodíček. To se píská. Jarda dobrusluje, ale Koda je u puku dříve. Koda na Ryšavého. Ryšavý na Kodu. A Koda střílí. Jo, má to. A golman vychytal. A kuřáci už mají problém s plicema. Jo. To nezvládají. Ale Ryšavka ten to stále zvládá. Ten nekouří, nepije, sexuálně nějaký život nežije. Ještě dorážka. A Urban stále hraje. Duša se rozjel, Bobo na Dana a Dano míní. My musíme říkat příjmením, ne ale? To je jedno, ne? No tak. Doufám.
Já nevím, jak se jmenuje blbeš příjmení, vole. Tady nevím, jak se jmenuje křesný. No. Já znamenám jako Bobo. Šťastný, Dano šťastný. A od vás střílí a bohužel. A je tam. Ryšavka zakončuje. Skluz. To už mi mrznou ruce z toho. Duša na Boba. Boba na Dušu. A Duša střílí a je to gól. Je tam. To bylo laciné. Nicméně stavě 2-1. Akorát blíží do útočné třetiny. Přihrává na Molina, ale nenašel, bohužel. Puku se zmocnil Martikán. Snaží se rozehrát. Nedaří se. Ryšavka na Klodu, Kloda na Molina a Molin rozlíží útočnou akci. A Kloda nezakončil, bohužel. Puku je opět Molin. A Puku se zmocnil, já furt říkám to slovo, vole. Jo, to chceš říkat, že? Furt to samé prostě. No. Já se musím podívat na nějaký zápas a prostě podívat se, co oni tam kecají u toho. Tvrdý pád. Kluci popili, nešli na led, je to vidět. Já mám pocit, že teď oni kecají něco, jak se jim dařilo v sezóně vždycky a No to tak. jo, no, tak jako Ale co, no, tak během školního roku Patrik Kloda furt. Zase reparát, vole. To asi ne, že? Já nevím, jestli máme mluvit o jejich známkách, ty vole. No právě, vole. Bobo se zmocňuje, kurva. Zmočnil, no. Zmocňuje. Martikán na jak se jmenuje Duša přivlení? Kurva, jak se jmenuje? Já mám teď výpadek někdy. Jak se jmenuje Duša příjmením? Růža, už vím. Jarin hledá Dana, bohužel Molin překazil. Můžeš natačit chvíli, já si chci zahřát ruce. Molin střílí. Upukuje opět Ryšavý. A Urban střílí, bohužel minul branku. Růža u puku, hledá komu. Naťukl si to od Dana. Stále u puku a Dano u puku na Růžu. A Růža střílí. A skoro. Bobo minul, bohužel. Bobo to mrdá. Bobo ještě ne, až po zápase. Okay. Duša vyjíždí do útočné třetiny na Martikána. Martikán posílá puk. Bohužel zmocnil se Molin. Molin se rozjíždí. A Molinovi utekl puk. Jo, už někdo využil. Bohužel ne, to No. krásný výkon golmana. Na Klodu. Kloda hledá, bohužel nenašel. Bobo na Jarina, minul. To je zakázané uvolnění. Zakázané uvolnění. Kloda se rozjíždí. Ryšavý čeká. Kloda útočné třetiny. Hledá komu. Molin pustil. A Kloda odevzdal. Puku se dostal Jarin. Jarin na Dušu. Duša na Boba. Bobo na Jarina. Vyloučení. Na 2 minuty za podražení. Kuřaci už se dávají na ličku. A je tam! Duša! A Čas 2:2. Čas 22:34.
Ano, to už mi to